Krásný večer, hezkou adventní neděli všem divákům Sportky a speciálně vám, kteří stále a pořád pokoušíte své štěstí. Prostě jasně, máte vsazeno. Čtvrtá adventní neděle sebou přináší i takový speciální dárek od nás pro vás. Prostě a jasně, za malou chvíli jeden z vás určitě vyhraje. A teď pozor, 1 milion korun. Třeba to budete právě vy. Další skvělá zpráva je před námi. Super jackpoty zase vyšší a zajímavější než minule. Hrajeme o téměř 250 milionů korun. Taková bude dnešní Sportka. Tady je první tah. Dnes nám chybí pouhých 5 dnů do Vánoc, tak doufám, že pro někoho z vás budou opravdu velmi veselé. Pojďme se podívat na vylosovaná čísla prvního tahu. První z nich je tady. 6. 15. Dále losujeme číslo 13. 48. 30. Věřím, že radost vám udělá i číslo 14. A dodatkové číslo je 35. Čísla druhého tahu losujeme právě teď. I 19. prosince máme ve studiu notáře, který překontroloval, že všechny míčky jsou v losovacích osudích. Teď už jen, abychom vylosovali vaše vsazená čísla. První míček a číslo 21. 20. 42. 38. 28. 6. A dodatkové číslo je 9. Oblíbená šance začíná právě teď. Už opravdu za malou chvíli se dozvíme, jak celé dnešní losování dopadlo. Je mi jasné, že teď už netrpělivě čekáte, jak dnešní losování dopadlo. Budeme mít dalšího milionáře. Dámy a pánové, padl nám super jackpot. Výhra přes 250 milionů korun. Tak to budou opravdu fantastické Vánoce a krásný vánoční dárek. My gratulujeme. Pojďme se podívat na druhý tah. Tady je nejvyšší výhra přes 30 tisíc korun. A pozor, ještě v šanci máme dalšího milionáře přes 2 miliony korun. Gratulujeme. Díky, že jste se dívali. No a přeji vám hezký zbytek dnešního večera a na viděnou.